Kolik ovečí se nachází v parku, jak se jmenuje ten parčík? Doveze přímo až do centra. Teď. Mám pro vás hádanku. Už tam není. Či... Nebych jen se na kosu čukat. Bych je tak vás každý. Vši univerzity. My jako jdeme. Pojede. Stará budova. Mocný. No ale tam garda. Zahradně vše. Number one.